Dobrý den. Dobrý den. Konečně jsme si pro vás připravili nějakou AI věc. Nutno teda podotknout, že jsme to nějak nesehnali vlastním přičiněním, ale poslal nám jeden čtenář, jak se jmenuje? Jmenuje se Patrik Čevela. A já myslím z Liptovského Mikuláše, ano. Pokud si dobře pamatuju. Je z Liptovského Mikuláše. Uh-huh. A nebylo by to, že bychom byli neschopni to sehnat, ale spíš, že Apple není ochotný vidět své věci rozebrané, takže přesně nám je tak. Oficiálním kanálem nemůže poskytnout. Tak, ale my tady máme teďka tenhle ten krásný iPod. 80-gigový, který zřejmě dosloužil, myslíme si, že asi baterka už vzala za své. Nebo disk. Takže není jednodušší způsob, než ho rozebrat a zjistit, co tomu vlastně je? V rukou držíme iPod Classic 5. generace. Mezi jehož zajímavosti patřilo to, že jako první iPod uměl přehrávat video. Byl představený 12. října roku 2005, například čtvrtá generace opět z října 2004 uměla jako první zobrazovat fotografie. Jak vidíme, přístroj je černý, uvnitř se skrývá 80-gigový disk a pustíme se do jeho rozebrání. Na povrchu iPodu nenajdete vůbec žádný šroubek, musí se do něj jinak. My jsme si na to vzali takové naše plastové udělátko, kterým ho rozlouskneme jako ořech. Tondovi to jde docela dobře, i když musíme přiznat, že tady to natáčení nám trvalo déle a poprvé jsme nebyli úplně zcela úspěšní. Pokud to budete dělat vy, dejte si hlavně pozor, abyste si přístroj zbytečně nepoškrábali. Tak, obě dvě součásti, zadní strana, která je kovová, a ta hlavní, přední část, tak je spojují dva ploché kabely. Musíte je nejprve odpojit. Tak, první jde docela dobře, druhý je trošku víc kovaný. Teďka vidíme, že pevný disk z velikosti 1,8 palce má kolem sebe plastový rámeček a z horní strany, a jak uvidíme později, tak i ze spodní strany je obalen světlemodrým molitanem. Po stranách si zase všimněte šedých gumových výstuh. Je to z toho důvodu, aby jednak se eliminovaly vibrace od disku do iPodu, aby uživatelům se netřásl v ruce doslova, a naopak zase, aby nárazy nešly do toho disku, protože uživatelé velice rádi s iPodama běhali, používali je k jiným sportům, takže ty nárazy byly nežádoucí. Tady vidíme tu modrou výstelku ze spodní části a vidíme, že výrobcem toho disku je Toshiba. Do disku se podíváme později, teďka se podívejme na ty dvě součásti, musíme odpojit plochý kabel opět a na té zadní části je přilepená baterie typu litium-ionová, kapacita 700 mAh. Když byl přístroj nový, výrobce udával, že jeho výdrž je 20 hodin. Což si myslíme, že je poměrně dost vzhledem té kapacitě a vzhledem k tomu, že je zde pevný disk, který měl docela velkou spotřebu. V klidovém stavu si vyžádal nějakých 500 mA při napětí 3,3 V. Tak, pokoušíme se opatrně baterii vyjmout, ale teďka se nám to moc nepovedlo. Do této chvíle jsme rozebírali, od této chvíle pitváme, a to doslova. Utrhli jsme jeden z plochých vodičů, takže to už nejde tak úplně jednoduše spravit. Jedná se o vodič, který vedl vlastně k tomu přepínači Hold. Teďka se pokusíme vyndat konektor 3,5 palcový jack k připojení sluchátek. Držel na svém místě pomocí dvou miniaturních šroubků. Tak, už bychom ho měli dostat ven. Tady je zajímavé všimnout si, že už u toho samotného konektoru je nějaká jednoduchá elektronika, jsou zde nějaké součástky, pravděpodobně sloužily k eliminaci nějakého šumu. Víme, že vlastně zvukový výstup toho iPodu nebo všech generací iPodu je velice kvalitní. Na tomto si Apple dával opravdu záležet. Stejně tak tlačítko Hold drží na svém místě pomocí miniaturních šroubků s klasickou křížovou hlavičkou. Už ho máme venku. Klasické přepínací tlačítko, nic moc zajímavého na něm není. Konečně se dostáváme k tomu zajímavějšímu, základní elektronická deska. Zde věnujte svou pozornost tomu rámu šedému. On na první pohled vypadá jako plastový, ale není tomu tak. Jedná se o magnéziový rám.
A ta přední plastová část je přichycena k rámu pomocí několika šroubků. Pokud jste někdy drželi přístroj iPod v ruce, víte, že je opravdu pevný, kvalitní. Pokud jste je používali delší dobu, víte, že vydržel i méně šetrné zacházení. Je to právě díky kovovým zádům a tady tomu magnéziovému rámu. Opravdu je pevný, je těžké ho nějak zkroutit. Každý, kdo to první vezme do ruky, tak si myslí, že je to lehká plastová věc, kterou zkroutí jednoduše. Není tomu tak, je opravdu pevný. Tak ještě pár šroubků. A už se nám podaří oddělat tu přední část. Výborně. Displej samotný, myslím, nemá cenu rozebírat, jenom zmiňme, že má úhlopříčku 2,5 palce a rozlišení QVGA, tedy 320 na 240 bodů. Lze říci, že i na to přehrávání filmů už to docela šlo. Tak, nyní se pokusíme odstranit základní elektronickou desku, ta je na svém místě, nebo k tomu rámu je přichycena jen a pouze lepidlem, takže ji stačí takhle vyjmout. A už teďka si můžete všimnout těch zlatých bodů na přední části, což jsou mikrospínače, a těch bílých bodů na kruhovém ovladači, které právě na tyto mikrospínače dopadaly. Tak, základní elektronická deska, teď si můžete všimnout tří čipů. Tím nejdůležitějším je čip od Broadcomu, jehož podrobné označení buď vidíte, já ho číst nebudu, asi bych vás tím unudil k smrti. Dále je tam paměťový čip s kapacitou 64 MB, jde o klasickou SDRAM paměť, která slouží k běhu operačního systému. Tady je zajímavostí, že samotný operační systém je uložen ve flash paměti, která má kapacitu pouhý 1 MB. Tak, podíváme se podrobněji na tenhle ovladač, protože ten není jen tak obyčejný. Majitelé iPodu ví, že se jedná o kapacitní ovladač. Je tedy podobný touchpadům například na notebooku a tak. Vedle těch pěti směrů, které bylo možné zmáčknout, tak šlo vlastně na tom kolečku šoupat prstem a tím například upravovat hlasitost nebo posouvat rychle písničku. Tady ještě nějaká gumová distanční vložka. A samotný ten hnědý mezikus nebo plíšek, chcete-li, tak ten obsahuje přesně 16 různých segmentů a jedná se o tu vrstvu, která detekuje na kapacitním principu vlastně dotyk prstu a jeho posouvání okolo. Tak, iPod máme rozebraný, nyní se podíváme do pevného disku. Chviličku bude trvat, než to Tonda rozšroubuje, tak si můžeme říct ještě něco o historii. Úplně první iPod Classic byl uveden 23. října 2001 a byl to ten, který spustil vlastně revoluci MP3, revoluci internetové hudby pod taktovkou Apple, počátek iTunes a obecně prodeje hudby přes internet. Pak následovalo několik generací, o čtvrté jsme si řekli, že uměla zobrazovat fotografie, pátá generace, kterou právě rozebíráme, tak uměla přehrávat video. No a pro zajímavost, současná generace iPodu Classic nabízí disk s kapacitou 160 GB, což je už opravdu hodně na spoustu hodin hudby. Vraťme se teda k pevnému disku. Ve spodní části je klasická elektronická deska. Nejprve odstraníme kabel a podíváme se na ně ze spodu. Tady jsou klasické křížové šroubky, ale v horní části byly takzvané pentaloupy, což jsou ty květinkové šroubky. Oni jdou s troškou šikovnosti a pokud máte širokou sadu šroubováku, tak se dají rozšroubovat i klasickým plochým šroubovákem. Je teda pravdou, že ty šroubky nesmí být moc přitáhlé. Nesmí držet pevně, pak je možné je odšroubovat i klasickým šroubovákem. Tak, podíváme se na spodek desky. Její zajímavostí je, že je velice tenká, nemá ani 1 mm, a to včetně tady toho čipu od společnosti Marvel, který vlastně řídí veškeré procesy uvnitř pevného disku. Tady ten disk, jak jsme si řekli, už několikrát má kapacitu 80 GB. Už teďka vidíte, že téhle kapacity bylo dosaženo pomocí dvou ploten
a ty plotny se otáčely rychlostí 4200 otáček za minutu. Když si vzpomeneme, že vlastně doba uvedení tohoto iPodu byl rok 2005 a zavzpomínáte si, tak například v téhle době byl 80 GB disk i v takovém notebooku ještě docela luxusní záležitostí. Taková zajímavost, že kapesní přehrávač svou kapacitou se vyrovnal běžným notebookům. Tak, dostaneme ven oba dva kotoučky. A pokusíme se dostat ven i čtecí hlavičky. Tady ještě jedna jednoduchá deska s elektronikou. A jak jste si mohli všimnout, tak ten kroužek v pravé části nám tam tak vyskočil. Je to z toho důvodu, že tady vpravo dole jsou velice silné magnety. Ty jsou součástí každého klasického pevného disku. To pravděpodobně už znáte, nebo znáte z dřívější pitvy pevného disku, kterou jsme už dělali. Tyto magnety jsou velice oblíbené, především mezi geocachery, kteří je používají na připevňování keší, na různá zábradlí, na rýny a podobně. Tak, hlavičky drží pomocí klasického imbusového šroubu. Ze spodu ještě teda matička. Tak, stačí párkrát otočit a už budou venku. A zatáhnout, aby se ta cívka dostala zdržení těch silných magnetů. Tak, už nám to tam nic nedrží, stačí zabrat. Tady je hezky vidět ta cívka, pomocí které se pohybují hlavičky v těch silných magnetech a čtecí hlavy. No, jak vidíte, v tom iPodu se skrývá docela dost součástek. Mně se třeba líbil tady ten touchpad nalepovací. Kruhový tvar, ano, ano. On to bylo pod tím tlačítkem, že jo, takže on reagoval jednak na stisky, což je vidět tady na té integrované desce, kde jsou tlačítka, a taky fungoval, když se šoupalo prstem dokola, se tím zvyšovala hlasitost, mám pocit. Já mám tady kroužky z disku, 1,8 palcového, hrají na něj poslední song toho iPadu. Umíráče. Přesně tak, už si nezahraje. No a já mám zase hlavičky z toho 1,8-palcového disku. Mm-hmm. Taky zajímavé. Mě třeba, co mě zaujalo, myslím, už říkal, že ta baterka je poměrně malá na to, jak je ten přístroj velký a že má pevný disk, takže tak drž asi nebyla úplně nejlepší. A taky to, že na té základní desce se nalézá docela dost velkých čipů na to, že to uměl vlastně jenom uvozovka přehrávat hudbu a video. Tak, podrobný popis těch čipů. To jsem jste mohli najít v kompiutru. Jste mohli najít v kompiutru, přesně tak. Tak. No a co tam máme příště? Příště, pokud máme router s powerlinem, což je síťování tak po elektrické síti, tak to rozebereme a povíme si, jak to funguje. Tak zatím, nashledanou. Nashledanou.